A dneska tady je další z Minecraftu a dneska tady máme dalšího božka stavitele, neboli Bridge Builders a je dneska se mnou Kelo a Javo. a bude to A to protože jako fakt po dlouhý době hrajeme tuto To nebo já osobně ji teda hraju po dlouhý době. Já nevím co vy. Uh, my Pohodně hráme tak dobře. raz za čas, ale vždycky dostaneme tuto mapu, že Kelo mám pocit. Posledné asi čtyři razy, no? <rý> takže pre se veme, co máme těžit. OK, tak to je trošičku jako výhoda. To je Javo. Já, nie. Já chodím <rý> <rý> Já chodím vždycky do baně. A, ah, OK. A překladat. Ke, ke, kelo vždycky. Javo říkal, že Kelo bude překládat, takže prosím tě, co potřebujeme? <rý> Já, ja, já, ja, potřebujeme klej vypekač. Čiže potřebujeme spravit pece, potřebujeme naťažit klej. Proč tady nějaký klej je, ne? Takže my ho můžeme použít. Ja. Ja, já. Já, já. To je nějaký ten tmavý. To je to ne? Ge... To je taky šedý lopatku čo ťažíš. No i ten myslím, že budeme potřebovat. Ne, počkej, to je teda terakota, te, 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 ježišmarja, tu bohu. Ale i to možno budeme potřebovat. já jsem si není jako uh, Terakotu treba, mně se zdá. Hmm. Tu tmavu? Také je rovno beru. Ano. Tak to uvidíš, keď, uh, keď tak můžeš dať. Jo. No. Au. OK. S... Já ja to tu rýchlo osvětlím, nech se tu nič nespaunuje dole. Já ja vám prosím tě, natěž nějaké uhly, za chvilku za tě zbehnem. ale tu terakotu tu terakotu mi sebral teda, takže super. Au, Koho tam Aj. máš? Nemáš tam, tam nějaký zombíky, ne? Uh, mám tu skeletona. Aaaa, útok! Útok! skoro, by se Já jsem taky říkal, co se sakra děje. Kámo, jsem normálně z poza rohu viděl jeho kostru, tak jsem na něho nabehol v ráni, že tata ne, tata nie je skeletoník. Pojdeš pekne, pojdeš pekne k zemi. A šip Skrýmen mi ty no <laughs> Hele, mám klej, takže mám ho hodit do toho, jo jasně, už mu to dodat. Bo už můžu dodat. Ať si to tady užije Bořek. Bum. A počkej, a on tohle nechce. Ich brauche diese blokény. A ten klasický, normální. Ty mu dáváš iba ty guličky? Ne, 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 normálně udělaný bloky. Počkej, tak počká, počká, je uka uka Ukaž mi to. Co to? Aho. A, ah. jsem zapomněl. Dobře. <laughs> Potřebujeme vypékat ty kocky, co si spravil. Já jsem tam dal vypékat, ale já jsem dal vypékat ty kocky, já jsem dal vypékat tehly. Jo, jo. A další, chodíš do do dolů? Jo, yep, budeme potřebovat uhly. Yep. Uh, Dobre, dones mi prosím tě nějaké drevo. Roger. jo, that. Tak bych nějakým bohužel nám bohu sebrat. Ozaj, vidíš, vendali ťaž dřevo. Dobře, tak já budu těžit dřevo. On bude určitě potřebovat to tmavé, Teď to co tmavé, tam hej, to si pamätám, že tam bude strašně ale to tmavého potřebovat. No, já ja jsem udělám říct sekeru, asi to bude, by, bylo lepší. Chlapče, jak jsme hráli to s tím Sonicom, ty kokos, já ja si teraz připadám extrémně pomalý. <laughs> <laughs> ne. Ne, ne. Až tak. Mysteriavo. Ano, si mě. Dobrý den, vaša doda, do, do, donáška dreva, prosím. Tej uh, tady mi nějaký cápek dává nějaký plenky, ale já plenky teda nechci. Máme a on a... chce, aby si asi vykraftil něco? Co třeba. Jaj. No, nevím. Ne, já, já, jako, <laughs> jeliko, já, jako já, nevím, já právě jako nevím, co mám jako kraftit, Jakože neumím německy, tak je to fakt jako špatný. <laughs> tak se na ty názvy. A nebo Němčina je blízka češtiny, takže to určitě pochopíš. Jasně, v, v, v čem, všemi je blízka? S těch kusok od seba. Jo. <laughs> jasně. Dobře, jo, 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 to jde. Hele, jo, dal jsem mu teda nějaký, jo, dal jsem mu teda to tmavý dřevo, to je pecka. Máš mm -hmm. Máš tak mu ho dávaj, dokud chci. <laughs> Dobře. Tak, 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 ideálně, ale vím, že to tmavého dřeva mám pocit, že potřebuje vele. Já mám takový ge se na stávaj, to stavaj, Co jsi spravil, kolo? Dá jsem mu, dá jsem mu, no to jsem mu dal. <laughs> Jak se to volalo do kelu? Ten klej. Jo, no, je, jaj, jo, jo, jo. Má to tam. Pecka. Má to tam. Kolik mu to ještě potřebuje? 24 ho potřebuje. Teleporter. Jejda! jda! Zatím nikdo nic, ale může se už teleport. Ano, přesně to. <laughs> Jasně. Všichni chápem. Teleportovat. Jo. Ano, ich chápem. <laughs> Kdyby si potom něco potreboval, mám tu zlato, mám tu železo, mám tu uhlie, takže ke tak zběhni si. Já bych nechal uh, iron blocken. <laughs> iron blocken? Takže irony, dobré. Uf, bože můj. Uh, iron blocken. On furt potřebuje další dřevo, bože můj. Ešte, Ještě ještě sedm? Možná už jenom sedm dřeva. Já to zkusím. jsi ty normální, ty vůl. No, to zkusím dodat. A... Kde je teda bych <laughs> Já... Hmm, tak ten by se mi taky možná mohl, vzít za chvilku. Okay, to tak, počkej, mám sedm, Do mám sedm, dnou? přesně sedm, tak já mám to schválně dát, uvidím. Do dřeva? Mhm, uh -huh. uvidíme, jestli, to? jestli teda to bude všechno nebo ne. Uh, jo, dobrý, dřevo máme hotový, to už mu nemusím dávat. Výborně. A slabý mu dávaj tmavé. Tmavé? Máš no, ostalo ti nějaké drevo? Mně se zdá, že bude potřebovat slabý tmavé. Jaj. No tak to možná... Proto mi to dával. Vyškej, já mám, mám... ti dával tmavé, tmav... tmavé slabý? No, mám Dark Oak Wood Slab. Teďko mám u sebe. Musím mu to Mně se zdá, že to treba. Mm -hmm. Jo, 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 jo. No, vidíš, máš robotu. Má tyrky <laughs> sr to jsou zase ty, vzáru vzadu, tady ten, co to je? Ta terakota, taky taky možná. šedá, že? Jo. Jelo, poču, mohl by si přijít pro nějaké věci, kým se někdo teleportuje ku nám? Je, já, na tady. Na tu loch. Ideálne, aby jsem náhodou nepřišel o polovicu. Ferrariu. Teďko ja převeším. Jaký jsme my tým? Červený? Uh, jo. Tak super, jsme zatím teda jako nej, to, mezi prvníma. U, úplně první. 100. Já vím, si totiž to pamětám, že tu nám potřebuje hrozně velkého toho obyčejného kleju. Takže hned prvé, co jsem robil, bylo to, že jsem to dával vypalovat a ho s tím budem krmit, Ale potřebujeme ještě aj cobblestone, tak aj na to třeba nesmě... ...aj na to netreba zavolat. <laughs> Počkej, <laughs> teda, co tu t... mám, dám mu to. Je s touto mapou. Zkušenosti. <laughs> <laughs> ok, a co tečko? Koukám tam... Co, co jsem mu dal? Uh... Teraz se stone. Stone? Yeah. Are you sure? Takže vypálit, hm, úžasný. Oh, Kdybychom měli so... Silk Touch... Mm. Děko, kámo, na jedné mapě je skrytá mapa s enchantingem na Silk Touch. To fakt? A Aha. diamanty. Yep. Oh. Jo, to by se hodilo. Oh, Potřebuje i tu terakotu mm -hmm. nějakou? Hle, tu tmavou furt ještě. Možná i tu normální, co jsme tady vypalovali z toho kleje. Oh, výborně. Pijám terakota asi. Co ten Dobre, tu oby, tu, ještě? jo, ještě potřebuje furt. Ten nechce a teraz už pýtal na stone. A don't ještě... Stone needed. I... Hej, přeji, co tady je? Jo, ty, ty... tady je další. Tady to vypaluješ, jo? Já, já to, mám zkované proti hračům. <laughs> já si úplně <laughs> <barem> říkám. <laughs> co to tady je? To má opatrný. Já, já, já. Já, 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 na trlich. <laughs> Pre? Pohavuj. To... Co? Ty kráso! To je někde Enderman. Uh oh oh. <laughs> Jak ma zabije, kámo? <laughs> Počul jsem explosiu. Tak, hodil jsem tam další... St uh. Jo, jasně, zase, pšt, jasně, chápu. OK, Tyrk, já, já, jdu asi pro ten tmavý klej, protože on ho potřebuje už asi jenom 10, co jsem teďko tam to koukal, takže jo, aspoň to bude mít hotový. <laughs> bude jednodušší. Oh! Uh. Ně. Co? Někaj? Uh -oh. Uh -oh. Javo. Javo <laughs> is gestorben. <laughs> uh, já byl zpracovaný. Byl z... som, že neoplatí se kopat pod seba. <laughs> Zípadom to vojdu. OK. Jo. Ale tu ja máš, Zostalo mal, mi že... něco. Možná tvoje věci zůstaly jako tam. Ne, ja mám, já ja mám blokov. v Šetky? Ja ne, či všechny, možno polovicu iba. Tešil som se. Uh, ne? Dobrý, ale ten klej už nepotřebuje to už v pohodě. Vím, vím, vím. Pecka, to už taky hotový. Jalo, zobral si tě věci, co jsem ti tam hodil? Kde jsi hodil? Za těba. Tak možná eee. si jich zobral. Uh, proč je tady gold a coal? To jsem jich. <laughs> uh, to jsou věci, co já mu vyhodil. <laughs> Aha, dobře, tak je mám já. Dobre, aspoň, možná jich bude třeba. Aspoň to máme. Uh, dobře, uh, coal tam můžu hodit asi. Co se, se bude hodit? Další stone. Pecka A i gold bloky bude potřebovat jinak Mám pocit Jo hmm. jo jo nějaký tam byly napsaný Kolik že? Dávno jeden Gold takže, Dávajte Eee uh, Ještě dva Dobre já ťažím jeden dva, dva. Dobre já mám, já mám 8 goldov zatiaľ To znamená 9 já mám tři Takže 3. mám na Jo, počkej ne já to házem tomu házem <laughs> Ne Dobrý mám to zpátky Dobre uh, já mám jeden gold blok Lebo mám 9 uh, týchto Hrrr Prebeul fialový tím Ooooo Sakra tu počkat, rychle, udělám. Já to třeba, chtě... on potřebuje stavat, on potřebuje hlavně stavat. Já jsem si chtěl udělat meč z těch gold bloků, <laughs> z těch goldů. Já... Nevím, like. Co potřebuje teď? Co má v ruce? Stone, stone byla stone. stone. Tak vypalujte, vypalujte. Pracuju na tom. Jo. Vendali, prosím tě, vyberaj, vyberaj z těch pecí stone a beru ho tam. Beru, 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 beru. Bum, vem si to. Ještě potřebuješ kousek. Bože šup, další tak. stone, další čtyři stony pecka, šup. Dodělej to. Kraftím gold block. Už chce něco jiného, prosím. Jo, potřebuje dřevo, normální, plenky. No jsem ti hora že on bude kopu potřebovat dřeva. Takže... tak minimálně se to vypaluje stone, good. Já udělám ty plenky jo, ne, on, rychle. On, potřebuje těto, nie plenky, ale schody. Aha. Také. No tě z bledého. Z bledého? Z výbry. bledého, ale těch těch bledy... není ne? Tam v dálce, chcete... vzadu. Tady je. No, jo, ja. však sam pozri mu do... Do paprčky, co drží. Do paprčky, ano, přesně tak. OK. Já ja prostě spravím z toho všechny ty schody a když nebudeš cítit těch 20 schodů, tak mu jich otreskám hlavu. Jelo, <laughs> nebuď agresivní na Božka. Pořek. Musím, však jinak nebude stavať. Ok, ještě tady vezmu jedno. Aha, tu jsem spadl, dobré. Tak dobrý, mám, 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 to dřevo, takže jdu tam. A do hajzu. Rozmýšlám, že já už... Ne, mě to portlo k těm fialovým! Zabíh, zabijích a poberím věci. A počkej, já mám, může, já mám, u sebe sám věci. To nevadí, pozbíraj pozběraj od, nich věci, hrozně byla vela moc. To najviac pozběraj. Ok, můžu čestek? Ano, všechno můžeš. A můžeš aj z, z furnejsiek, na to nezabudaj. No, furnejsky no, nume... beru. Furenský, zase jim koul. Co, kam už dál? Počkej, mají tam ještě něco? Nevypadá to, že by tady něco měli. OK, Zajk. Uh, já, já ještě zkusím pozabít, jo? Uh, protože oni tady jako vůbec nic nedělají. No, oh, diamanty, hoši! Oh. Ahoj, <laughs> great. Počkej, jak chci zpátky, tak mám skočit dolů? Pff, asi, ale počkat na to, kým se teleportuje. Já mám dva tady. diamanty! Nice. To máme na měře, alebo na lopatku. A... Uh, OK. Čo teraz potrebuje? Počkej, ona je sama, tam možná ta holka. Sliby, je. Ale už jsem mu dal. Ta holka se jmenuje Merlin. Merilin? No. Pot, potrebuje no. těto. Dobre, uh, já ja spravím schody. Výborně, já nemám kobo takže... Já mám, já mám, já mám, já mám, já mám. Jako nejlepší by bylo, mám, kdyby měl to zpátky, mám, jako, a, jako nevím, ta holka teda vůbec, vůbec nic nedělá, já má, má tady se chce fightit, ale bohužel v portnici, jako, já, já možná půjdu po, tý, po týce tady dole, možná by to bylo lepší. Má, má určitě bude mít víc věcí, takže by možná mohla dát daleko víc, ale to je nějak já. Ale ono tě to je ten teleporter, hej? Oh, takových věcí, Joži! Lenky potřebuje klasické. Običejně plenky, ale bo chce to mám nějaké, mám mám jeden za sebou. Oh, a už mě to bradání. zabilo, ale oh, tak to se vám bude líbit. Takže hele, mám tady jeden diamant, mám tady čtyři goldy u sebe, jo, a pak mám další čtyři iron ingoty. Pecka. Mám čtyři goldy? Výborně, to máme na jeden zlatý blok. Já mám, zlatý, čtyři blok já, já mám goldy. Má jeden gold. Ještě dávám. Holi, česky. máte to tam v čestě? Můžete to všechno udělat. Teraz co potřebuje? Teraz potřebuje laby. Jeden slab mu chýba. Já mu hodil ten stone tady, je ten slabý. Potřebujeme hlavně nějakou sekeru spravit, nebo nemám. Mám na, nevím si. Uh, všechny stony má. Stony vypečené myslíš? Jo, vypečený má. Má úplně totálně všechny. Tak to je pěkně vypečené. Zkusím ještě kobly. Uvidíme. Uh, A zatím teda jako... Tmavý plot, jaj. OK. A už okay, všechny nemám, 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 uh, nemám, možná bych mohl udělat. Já ja potřebuji ještě tři železa. Uh... No, mám přesně tři kamo. Při sebe. Ne, uh, sorry, čtyři. <laughs> no, to, to, to povedz tomu nášmu teammateovi, který má ironové brnko. A nikam no, Tak, rychle vem si to. Nice tělo v máš. Ty vogo, kolko je tam ironou. Proč potřebuje 86 toho plotu? Bože. No, aj taky je fotbal. <laughs> Okej. <Okay. laughs> prostě ty, já random hlášky. Ah, tu máš paličky. <laughs> uh... Mám 9 plotů. Já tady mám 800, na, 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 další, další ploty ještě. Uh... Pre? Tak nic. <laughs> Počkej, ty je ty máš, jo. Je, je, je. Okay. Tak, co he... ti chýba, zase ploty mu chýbají, do Hej, já, jdu do portálu, uvidíme, co, co najdeme u těch fialových, jestli třeba náhodou. Okay. Ještě 10 sekund do teleportu. Tak ví české věci, které by těba mohli získat, jo? Hlavně dřevo. OK, takže dřevo, tohoto, tohoto, tohoto. Ne, on je ten... zlád můj mi tam vlez, je náš teammate. On je, se odportoval preč? Jo. A tak je full gear up, takže možno to by možná něco je dobré víc, no. Tak, uh, co by jsme ještě tam mohli dát? My máme skoro všechno, krom teda tohoto tmavého plotu, no. Uža, na tom. Já těž pracujem na tom. Kelo, máš tyčky? Yep. Jo. hodím ti uh, drevo do tohoto rozkraftené, hej. Hodíš to na mě? 40 uh, <laughs> dark plankov jsem ti hodil. Výtučně. A ještě potřebuješ? Já mu to dám, uvidíme. Mám 30 plotů. Ó, oh, tak super. Já yep, no, potřebuji, ale... ale ještě spravím další, neboj. Ještě něco potřebuje, nebo ne? Máš drevo? Mám něco? Yep, mám. Taky. Uh, mám, chcete? No tak určitě. Ne, já už jsem dospělý, nepotřebujem dík. <laughs> Škoda. Ne. Hej, teleportuj se tu predo mnou, láskavo. Ok, ještě nějaké potřebuje. Kolik ještě potřebuje? Mám devět ještě. Dobrý, kolik potřebuje? Ten uh... níž... <laughs> něco kolem 18 asi. Dobré, já mám 15. jako, 15. Zlato máme spravené? Uh... jo. jo, jo, máme. Gold tam není napsáno. Dobré, dál jsem. on ještě chceš? Mm, zkus to. Ne, kobost on už nechce. Potřebuje ještě, co ještě potřebuje, ještě potřebuje dvoje ploty, mám pocit takže tomu dám. Co to Já pořík, ještě, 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 potřebuje nějaký, nebo ne, dej mi, teďko, dřevo. Já mu dám, já mu už dám. OK. Tak možná... Teraz je potřebuje Cyan ještě... terakotu. ale už nepotřebuje, už, už nepotřebuje vlastně. OK. <laughs> okay. A uh, Okej, i. Schody okay, už nechce asi kobostno, já jsem to pochopil teraz. Sakra, tam. Uvidíme, ty kobonce asi zastaví a podle toho asi zjistíme, jako co potřebuje. protože já vůbec No nevím. tak to věme, co potřebuje. pozrýme se co čemu chýbat. Potřebuje iron yeah, iron má podla mě. Ironý má všechny, já mám jeden na Potom vypalený vypalený kobl možno potřebuje slábý z vypaleného coblu. Má jistó. Ale tady to je to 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 je přece. Iron ne, to Ion. Podle mě. On tam ještě má něco, má něco z dvakrát... Počkaj, Trepe, to jsou ti, je to, ne? Já... Trapdory? Su... Trapdorky, ne? Buď, anebo není to náhodou... Eichenholzstufe. Není to náhodou ten plot? Asi ne, co? já jdu. Život je príliš krátký, na to učit se německý. To stejného názoru, aspoň jsem rád, že nejsem sám. Počkej, teď to tam, to tam teďko dává. Slaby, tmavý slaby. Potřebuje slaby? ještě čtyři. Ok, kulman 12. Takže to tam. Teďko to tam placeoval, tak mu to ubejvalo, tak jsem si říkal, že to asi potřebuje. Ale teda nevím, hmm. co s tím aichnem teda. Pajku mě. To máš? Dobre, slabý mám. <laughs> Pecka. Počkej, placeoval no to tam nebo ne? Eichen hold... Stufe. I can hold stufe. No to píše do Google Translate. Úplně <laughs> počuje. Uvidíme, jestli toto, to, jestli to něco přeloží. I can hold stufe jsou, já vím po německy, a jsou <laughs> drevené slabí z bledého. Protože to je dřevěný? I jechy je dřevo? Počkej, já to zkusím. Já, já mám bledé. bledé Počkej, já, já můžu, dělat, já můžu dělat slabý. Já mám, jak, tak zkus. Ok, zkus, kukám. Ty to nepůjde, cože. Aha. Jo, jde. Aha, vidíš, že no, jsem nemčínár. A ještě, ještě 10 něčeho potřebuje, ale nemám ani něčeho. Dobře, něco toto trepe, to uvidíme podle toho, jak to tam tak bude Heichel vyzet. Tak I can vizet. byly henty a I hold trepe jsou i sto těto. Drevené schody. No. Z bledého. Já mám ještě no, co... bledý, tak... počkej, tak to ještě no, tak dát. Ale <laughs> já musím, musím dělat pátý schody ještě. Ne, to jsou schody, lebo to mi už dává smysl. Tak, ja, čtyři. Jo, ty si naružujem. Přesně. Okay. Nice a máme to hotové. Hotové? Dobré, tak jo počkej já mu to tam budu dát, pojď sem! Pojď sem! Do... Jo, zmizlo to, takže my čekáme, kým dostává. Tak jo počkej, tak jdeme na ně, ne? Jdeme na Lilu. Já jim to tu si bude sebrat tam. <laughs> oh. Čau, čau tě, my už jsme dostávali. No my už jsme my už jsme dokopali, dokopali. už musí dostávat. Už čekáme. čakáme. Uh, my jsme prostě dobrý. Je, on je zabíj ten náš, asi pár říkám do hajzlu. Okej. Okay. Yeah, je, on ji to k ním. Holky, nazdar. Vypadni. <laughs> <laughs> Chudáci. Hej, fakt. To počkej. My jsme tady dva na ně. Ježíš Maria. Tak co máte? V tým Normálně, aby v to bylo aspoň trošku fair, tak jim pomáhaj. Mám zabít toho našeho? Víš, <laughs> budeš, že Může... budeš, budeš kopat tam před nich, budeš to dosti tomu jich borškovi. No, můžeš. Lebo tak či tak mi to už vyhrává, lebo... ...mi už nič na, na, na nás nebude vůbec čekat. To je pravda, no. Hej, počkej, proč tady je kuň? Odkud je tady je kuň? Kde ty jsi vůbec? Eh, u nás. Tuto. Vzadu? Tam? Vzadu u nás jsem tady. Aha. My tady máme koně prostě zajímavý. OK. Já jsem tam viděl kravu, nemyslíš tu? Ne, ne, to tam je taky, no. <laughs> OK. Ale... To jim na vajci. To je super, jako já jsem fakt jako nečekal, že to, že to dáme takhle jako, takhle jednoduše. Tak jsi Hej. si zavolal těch profesionálů, To je pravda. <laughs> <laughs> A my, profesionálně my jsem jsem... Profes, <laughs> profesionálně <laughs> jsem vybral ještě i tu uh, mapu, že ano? Samozřejmě. <laughs> Už iba můžeme už máme 88, potom ti dovolím kliknout ti na vajce. Okej. Potom ti Javo dovolí kliknout mu na vajce. 95, čomu už ještě Jasné. Já nevím. on už... 97, už iba kobl má, teraz dá... To mě občas dostává, že on si prostě postaví fakt jako takhle i to, ten blok, aby se tam mohl dostat. je tam, hele! Je to tam. Dobré klikni. Nice. je to tam. GG. A uh, já jsem mám vlastně postavičku, to ani nevím, hej, nice. Co to s tou GG, jsme, juhu. Nice. Ok, tak tohle jsem jakože osobně nečekal, že já jsem si spíš myslel, že spíš prohrám, <laughs> že budeme jako v druhý a taky jakož tady mám ty profesionály, který mě německy, že? <laughs> tak Samozřejmě. se vím. Professionalist s... player in the German server. Ano. Minecraft. <laughs> Minecraft. <laughs> Minecraft, ano. <laughs> Takže, jo, já, proč já mám, proč mám villagera na sobě, to ani nevím, že mám villagera na sobě, nevadí, nicméně doufám, že vám video líbilo, pokud to like a my se uvidíme někdy příště u dalšího pořádka stavitele nebo něčeho podobného odkaz na tady, tady ty dvacápky, němčináře máte dole v popisku videa, kde <laughs> si můžete kouknout a my se uvidíme někdy příště, tak jo, mějte se, čus. Auf Wiedersehen. Hello.